Krásný den, přátelé Jihočeských víkendů. Rok se s rokem sešel a my jsme pro vás opět připravili silvestrovský speciál. Navštívili jsme letos 40 nových krásných míst a poznali spoustu dalších zajímavostí z Jihočeského kraje. Takže pojďme se na to společně podívat. Letošní rok je téměř za námi. Jihočeským víkendům se vydařil a poznali jsme spoustu krásných míst. Těšíme se s vámi do příští turistické sezóny a jak říkáme, neseďte doma a vyražte i v příštím roce s námi na další jihočeské víkendy. Mějte se krásně a hodně zdraví a štěstí v novém roce.